seděl na nástupě a teď se paralýzou. Ale to je nejlepší. Odmilane! Milane, jdu tu! Dělej! Čekaj, jde na druhé. Jdu tu šetři, ty si... Počkej, já jdu se. Který pomluví jenom rozhodčí, pravidla to lepší. Drží ho! Drží! Kdo drží? Kdo? Jde to žijat, jo? No. Je, Milá, do něho, pojď, pojď, pojď! Běž, Milane! Ne, Milane, dělej! Milane, dělej! Ištok, do něho! Takže přijde hodně nečistosti v tomto utkání. Běž za ně! Pojď, uhybí, levá, levá, dolů! Levo provoduje, ty máš to mluvit, ty máš to mluvit. Jeď do něho, Milane! Milane, dělej teď! Drží, drží ho, červený ho drží. Pojď, pojď, jo, jo! Zase drží ho! Drží ho!
Poruba,